Hello, my dalšího videa. Dnes se podíváme na výsledky výběrového řízení. To zní až moc profesionálně, ale to je teď jedno. Na výsledky výběrového řízení mého loga. Takže pokud si ještě vzpomínáte, tak asi před týdnem, možná něco víc, možná něco méně, teď je to úplně jedno, jsem vyhlásil takový konkurs na mé nové logo. Um, a pár návrhů se samozřejmě dostalo ke mně na můj e-mail, nyní projdeme jich tedy pár a uvidíme, který z nich teda se mi líbil nejvíc. Musím teda říct, že žádný z těch návrhů nepoužil celkově, ale z některých bych si rozhodně strašně vybral nějaké části a trošku možná i dodělal. To se všechno dozvíme v tomto videu, dámy a pánové. Takže pokud jste poslali nějaký můj návrh na tento e-mail, tak lidní byste měli být opravdu velmi v pozoru, protože možná budete vyzváni k tomu, abyste svůj návrh nějak trochu malinko pozměnili. A... Ano, můžeme teda začít. Jak už jsem teda možná tak trochu naznačil, tak mé logo použiju tohle, ale bude tam možná pár změn, to záleží pouze na těch, kteří poslali své návrhy. Takže, za prvé tady mám první, který mi tak nějak trošku zaujalo, což je přesně toto. Um, ale toto logo nepoužiju z jednoho důvodu, protože já jsem vždycky, když jsem nějaké dostal, tak jsem si říkal, jestli bych ho dokázal použít na tričko, protože samozřejmě budu potřebovat nové tričko, tamhle jsou někde na má stará, to už taky nějakou dobu nepoužívám. No a samozřejmě Metřičko bude s velkým logem, prakticky také přes celou, no ne úplně přes celou, ale přes velkou část samozřejmě přední strany. A tohle mi tam tak nějak příliš nesedí. V by se to použije jako avatar. Jako avatar by to bylo velice dobré, ale vyloženě mi to nějak moc nesedí, právě pokud bych to někdy, někdy chtěl použít někde jinde, protože se to prostě tam nějak do toho nezapadává, nevím, jak by tam použil ty a podobné věci. Takže velice zajímavé, určitě si to schovám, protože to možná někde použiju v něčem, nevím, že přesně v čem, ale možná to někde použiju. Um, a ano, tohle je tady logo číslo jedna, logo číslo dvě, ano to máme zde, to máme přesně zde, tady se mi strašně líbí ten klokan, ale co se mi tam opravdu nelíbí, to je to písmo, to písmo, pokud, dáme, pánové, pokud tady tento uživatel, fanouček, to je úplně jedno, jak tomu na, chcete říkat, um, pokud by mi dokázal poslat pouze toho kokana bez těch nápisů, tak by to bylo absolutně perfektní, protože tohle je jeden z těch, které bych chtěl právě použít v mém logu, že bych vyměnil, vyměnil to kokan, co tam je teď, právě za buď tohoto, nebo potom to ještě toho dá dalšího, který je až v dalším obrázku. Takže tam opravdu nesedí ty texty, ale jinak se mi to celkem dost líbí, ten kokain je velice, velice zajímavý. No ale zlatý hřeb, dámy a pánové, a kokain, kterého bych chtěl vyložit použít, tohle je moje první priorita, pokud... Um, uživatel nebo uživatelka z toho to ani moc poznat není z toho jména ani z něho podobného. Pokud tento fanoušek nebo faninka opět nejde to poznat, by ho trochu dodělal, já vám řeknu přesně jak. Dámy a pánové, toto. Tohle to se mi strašně líbí, protože tohle je ten vyložený nejlepší na kterého jsem dostal za celou tu dobu. Samozřejmě, co mi tady vadí za prvé, je to, že neumí napsat můj nick, ale to je úplně jedno, protože stejně ten nick by tam nebyl. Protože jak říkám, já, by, já bych tohle toho nechtěl vyměnit za toho, který je v tom mém logu momentálně. Pokud by to nějak předvedl, tak já vám to zkusím nějak předvíst, jak se mi to moc dobře povede, ale aspoň byste měli tak nějak nastíněnou situaci. Takže dejme tomu, že by to bylo nějak takhle, jo, ale samozřejmě tak to být nemůže. Možná některý už si všimnete zásadní chyby, které tady ten návrh má, a to je ten, že tam ten kokan není celý. A to je přesně to, co bych tam potřeboval změnit, pokud by tedy drahý fanoušek nebo faninka, nevím kdo seš, prostě to z toho poznat, takže bohužel nemůžu to říct 100%, ale pokud by dokázal lomeno A, dokreslit nohy a nějak to tělo tam udělat tak, aby to vypadalo normálně, tak bych to tam takhle nějak vložil, samozřejmě bych tomu ještě přidal nějaké stínování, aby to, no házel s stín za, za ten za ten ten obrázek a podobné věci, ale vyloženě bych tam chtěl tohleto mít, akorát to bych to chtěl dodělat, pokud teda by to nešlo, tak bych se to pokusil to nějak dodělat já, ale potom nezaručuji um, úspěch samozřejmě. Ale ano, toto je můj top design, Takhle by to bylo úplně perfektní, takhle by to bylo naprosto ideální, ale jak říkám, potřebujeme nutně nohy a zbytek těla. Ale nic víc, nic víc nepotřebujeme, potřebujeme pouze tady ty dvě věci a bude to naprosto dokonalé. Takže, dámy a pánové, toto je tedy můj potenciální finální zem, Pak je tam tady ještě ten druhý s tím kopem číslo dvě. Uvidíme tedy, jestli bude buď první nebo druhý nebo třetí, což je ten můj původní. A ano, tímto bych se s vámi prozatím rozhodl časově vypanit a uvidíme se k mému dalšího videa.